Co myslíte, těch 10% strany stačilo s paní Konečnou? Není to trošičku jako taky ukázka toho, jak je tady společnost nastavená, že přece jenom jako komunisti 10% do europarlamentu. No moment, ale ona to udělala velice chytře. Ona udělala mix, jo? Že vlastně s nekomunistickou levicí se spojila a vlastně šla tímto způsobem, takže to v podstatě bylo od ní strašně chytré, ale také ona se vlastně dostala také pro určitou část do té pozice té opozice, jo? Takže v podstatě tyto strany de facto museli vyhrát. Dost mě to děsí, že teda komunisti takhle posílili, ale vlastně zase to ukazuje to, co tady říkáme. Tím mainstreamem se stal ten levicový progresivismus. To znamená, že když ho teď někdo chce napadnout a když chce proti němu rebelovat, tak vlastně musí najednou do té konzervativní části spektra. A je to vlastně úplně jedno, jestli je vlevo, vpravo. Já zjišťuju s úžasem a trošku teda s hrůzou, že lidé vůbec nerozlišují, kdo je levičák, kdo je pravičák. Jim to úplně splývá, ale oni rozlišují, kdo je pro Green Deal a kdo není pro Green Deal. To znamená, že ten mainstreamem je ten Green Deal, to jsou ty gendry a všechny tyhle ty věci. A najednou tou opozicí a tou rebelií je jít proti tomu. A jestli Konečná nebo Turek, jestli vlevo nebo vpravo, to lidem vlastně splývá. Ale oni prostě vidí, že to je proti tomu progresivismu. A to je to, co je táhne.